Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Plague Tale Requiem. Bitku s hrabětem jsme přežili, povolali jsme Krysy, nicméně všechno je tady v ruinách, my se odsaď musíme dostat, tudíž Lukas nás údajně vyvede ven. Naše ramínko je bolavé a kvůli tomu, že máme vykloubený rameno nebo zlomenou ruku, tak nemůžeme chodit. To přece dává logiku, že jo? Tak. Hugo ani nemrkne pomalu. No, výborně. Aspoň, že už můžeme běhat. Ale, tady je to temný. Tady je to velmi temný. Přesně, mrkni na něj. Já se tady musím porozhlídnout po nějakých dobrutkách. No, že by to byl zase nějaký velký sprint, se říct nedá, ale rozhodně je to progres. Jejda, zlatá truhla, jak tam? Tady máme nějakou místnost, a už jsem úplně zazdil, když jsem tady šel. Recyklujem a zbytek nic. 11 zbytků je fajn. Já teda ještě mrknu na... Jo, 43. Dobře. To evidentně ještě malinko potrvá. Let's go, jdeme dál. Table nepotřebuju, to jenom v případě, že bychom neměli to vylepšení, díky kterému se můžeme upgradeovat kdekoliv, kdykoliv. Za předpokladu, že máme dost surovin. Ano, tohle musí být cesta ven. An opening. It's our way out. How do we? The upper floor. There may be things up there we can use. I'll look. Stay with him. Amicia, you're still hurt. Try to bring him back. However you can. Please. Fine. But don't go too far. Well, Hugo. Tady to můžu rozflákat. Here. I'm sorry. I need to know if you're right. Oh, keep going. Skin's pale. The macula's marked over it. It looks larger. Must mirror the spread inside your mind. Let me see your eyes. Pupils not dilated. You're barely blinking. Come on. A nebo dopředu. To asi spíš. A nebo dozadu. Spíš asi dozadu, protože tam byl vlastně týpek, že jo? A já když to teď oběhnu... Teoreticky tady mám... něco. Jedenkrát pirit, bomba. Oh,
Seber se, Amicio. How am I going to do this? Please. I can't. Help me. Lord. Stop. Stop. Stand up. Stand up and go. Nový suvenýr Nepořádek. To jest všecko k suvenýrům. Teď už nám zbývá jenom Hugova sbírka. Hugo, if you can hear my voice, move one of your fingers. Tady bude trošku bordílek, bacha na to. Extinguished. I think it's not just the shock. It's the macula. So he's not coming back? Not yet. Let's use this thing. Come on, Hugo. Říkám si, jestli tady nebudou nějaký zbytky, ale asi ne. Ale jde. Amicia, let's push and see what's behind. Ai, ai, ai. Páni. Ohohohoho. To ale je pořádný hnízdečko. Zabije to slunce. Sunkiller. The light devourer. It's the nebula the old texts talk about. It's real. I'm home. No. No. This isn't home. Hugo, look at me. It's not him, Amicia. It's the macula talking, trying to fill the void left by your mother's death. I should have saved her. But we can still finish this. You hear me, Hugo? We can find that bastard count and kill him. No, enough. Amicia, we need to leave this damn rock and take him away from here. He's drowning. Amicia, focus. You need to push back. Talk to him. Keep him afloat. He needs you. All right. All right. Najdi cestu na povrch. Našli jsme akorát tak cestu víc dolů. Dobře, bereme torčku. Stay very close. The nebula's all around us. Mind your torch. Dávej pozor na louči. Mile rád.
That's what I was talking about. Stay away from those fumes. It burns! Stay cautious. There's more. I see them. Careful! This is worse than anything. Opatrně. So what? Move. I think he's doing it. What? I felt his body spasm right before it all burst. I told you, his bond with the Macula is getting stronger. I know you're still there, Hugo. Please hold. Přesně, Hugo, vydrž. Tady už nejsou žádný potvory, ale louči zahazovat určitě nebudu. Jak kdyby nás vedli určitým směrem, ale tak on je to stejně koridor, takže... Páni, to je ale pořádnej vak. To kdyby prdlo, tak... Bude sranda. Hugo? See? There's still light. We're not done yet. We should go. Yes, I'm ready. We still have to reach the harbor. Ještě se musíme dostat do přístavu, dobře. Krysí hnízdo jsme přešli. Jak jsme na tom s výbavou? Relativně dobrý.
village. There's something wrong with the sea. The land is gone. It's me. No. I did this. The rats did. I did. I did it. No. The Count and Countess did. Let's go. Let's just go. Jo, tady do moře teče nějaká černá srajda a... The tremors brought those bloody eggs out in the open. Yes, they're still here. Always. Always in my head. Hugo. Let him, Amicia. You are not in charge. I am the one in charge. Oh, no. You obey me. You hear me? You obey me. Všechny je nahlnal do moře. I think they heard you. I've never seen you do that. Because it hurts. Protože to bolí. Každopádně nám udělal místo a my můžeme jít dál. Můžeme se tu porozhlídnout. Já narychle mrknu kolem, jestli tady třeba není nějaký pitlík se součástkama nebo se zbytkama. Asi pochybuju. To bych tady mohl zkoumat všechno možný. Kdekoliv, cokoliv. A vzhledem k tomu, že je tady tráva, tak si myslím, že tady budou i vojáci, ale... Trevor wrecked the oil jars. Soldiers. Why do we still want the child? He'll be the end of us. He ruined everything. This happened because he's under the influence of that defiler girl. Znesvětitelka, jo. Dead at all costs. Let's hope it works. Defiler? You've earned a new title, Amicia. No, the Count is still alive. That's one. Now where you are. Careful. Dobrou chuť. It must be them. What's going on? He's dead. To je pravda. S bohem frajere. Jak to, že si nemůžu vzít čipku? Teď mám upgrade na to, ne? Doufám, že nás nezbaštěj. A myslím si, že by neměli, protože... Když někoho papaj, tak... jsou hodně, hodně zaneprázdněný. Teď je k nám zády, takže bychom ho mohli sejmout prakem. Šipky nebudu posílat, protože... teďka z toho posledního jsem nemohl ani vybrat žádnou. No a teď uvidíme, jestli po mně půjdou nebo ne. Jedenáct zbytků, to je useful, to každopádně. A zbytek těch opičáků. Nádobku beru. Ale to je podle mě bait. Když přijdu sem, tak se to roztrhne a zežerou nás, ne? Ne, je to dobrý. Happy Sanguis se hodí vždycky. Už nějaký úplně extrémní zkoumání nemá moc smysl, protože toho máme opravdu požehnáně. Pozor, pozor, pozor.
Ajajajajajaj, no, tak tenhle bude sranda, no. Dobrá, dvě šipky do něj, což není úplně dobrý. Ale koukám, tady z toho jsme jednu vzali. Nádoba recyklace. Dobře, beru. Já ještě teda zkusím tady zebrat čipku. Máme tři, takže paráda. Ještě vlezeme sem nahoru. Jestli je to cesta dál nebo ne. Asi úplně ne, ale stále můžu brát nějaký suroviny a podobně. Tak, co to tady máme? Jo, takhle. Tady se nedostanu. Tamhle mám ještě nějakýho vojáka, že bychom ho tam šli navštívit. Můžeme to zkusit. Třeba tam je ještě něco, co jsme zapomněli, ale kdo ví. A je vyřešeno. Careful with the drop here. Up we go. Come on. Up. Very well. Tak jo, Hugo, up, up. Stánek s věnečkama. Ten už potřebovat nebudou. Tak, teď bychom měli mít agresivitu, snad možná. He must go. Really? Even after what he's done? All right. We need to reach that harbor anyway. We get Arno on the way and we get out of here. To zní jako plán. Odemykám agresivní schopnost hbité prsty. Tak se na to mrknem. Je obratnější, dokáže své zbraně přebíjet a používat mnohem rychleji. Hodí se. Ale koukám, že Hugo už aspoň komunikuje. Jak to ještě zabimbalo? Tady nic není. Fajn. Takže
Co tu máme? Hromadu krys. Týpek má louči, takže toho využijeme asi k tomuhle. Dobrou chuť. Část krys je, řekněme, zaměstnaných. Aj, ne, to se zdálo. Jo, ale on neprojde přes krysy. Tak, dobrou chuť. A teď už můžeme projít, teoreticky. Tady je ještě jeden cápek a bylo by dobrý, kdyby přišel až sem. Toho bych třeba sejmul hnedka vedle. A na toho budu potřebovat co? Možná mu to taky zhasím. Ale až bude někde tady... Ne pod schodama, ale úplně mimo. Tohle se mi nehodí zrovna. A víš co, nebo jo. Já jsem měl to. Šipku s extinguisem. No jo, no. Bohužel. Stane se. Je tu něco zajímavého? Ne. Ale čistě teoreticky. Když bych... zhasnul tuhle torčku. Pak bych zařídil menší odory z party. Tak všechny krysy z okolí mají co dělat. A já mám volno v podstatě. Tohle recyklujem. No, nevím, jestli je tohle dobrý nápad. Ale prošlo to. Jejda, dáme další frajera. Mám jenom jednu šipku. To není dobrý. Já někde prostě musím splašit šipky. Super. Jeden kousek. Nějaký materiály. Hele, nikdy není pozdě. Prostě to tady nechám rozbitý a rozlitý. Nožejk. Výborně. Kolik jich mám? 3? A koukám na šipky, je to tady bohatý, jen člověk prostě musí... Frajer je vždycky oprus, no. Tak ty dvě na něj použijem, no. Co se dá dělat? Teď si říkám, uhořel by tady v trávě? Nebo ne? Aspoň jednu šipku jsme z něj získali. Je to jenom lehce ztrátový.
Co to bylo za hluk? Nic, to se ti něco zdá. Ty seš jen obyčejnej, tak čau. Tak, jak to tady vypadá? Jo, to jsme byli tady. Nahoře? Možná nahoře. Wow. No, tak touhle cestou už to nepůjde. Musím to vzít zase ta dma. A dobře, že jsem udělal, že jsem tady úplně skipnul bednu. Aj. Takže skákat dolů nebudu, tamhle je další hnízdo. Jak to, že předtím neprdlo? Uf, teda. Výborně. Tam to máme teda všecko projitý. Zkusíme to tadma. No, ale už nemám šipku, což jsou v háji. Nebudu muset cápka nějak sejmout a už vím jak. Seš v trávě nebo ne? Nejseš, ale možná budeš. No, já nemám šipky. Mám vlastně nůž, že jo? Teoreticky bych ho mohl sejmout nožem. Jo, jeden obětujem, protože prostě musím. Nebo nemusím, ale... Ale momentálně je to lepší varianta. Tady nic nevidím. Aha, šipka. Teď jsem to stihl dřív. A bylo to tak. Nechtěl jsem plejtvat zápalnejma. Co ten poslední upgradeík? Ano, alchymie, paráda. A už máme všechno na maximum. Někde tady je ten frajer s další šipkou, super. A tohle vypadá jako cesta dál. V tom případě to tady ale ještě lehonce projdu. Jop, přesně kvůli tomu. Tady už se nejspíš nic nacházet nebude, když to vemu kol. To by jo muselo bejt. Aha, tak přece jenom.
Dobrý, padáme odtud. Checkpoint. Up and down. Yes. Now where's Arno? We must go faster. They're going to kill him. We're doing all we can. If they kill him, I'll kill all of them. Ale no tak. You won't have to. We'll get him out of there. And Sophia too. Každopádně. Průchod, ale, tamhle máme, vidíte ji, nad hlavou Amici, skrytou bednu, s nějakým vercajkem, který už asi nejspíš nepotřebujeme, ale aspoň si ukážeme, kde se to nachází. Každopádně, pro dnešní díl je to všecko, Arnauda zachráníme příště a tudíž se budu těšit, mějte se, čau.